Píše se rok 1945. Blíží se konec nejhrůznější války v dějinách. Skupinky kdysi tak slavné a neporazitelné německé armády se pokouší uniknout před blížící se rudou armádu. Pokusme se provést rekonstrukci událostí v oněch květnových pohnutých dnech, tak, jak se udály v naší obci Brandýse. Dne 4. května o 11. hodině večerní dostávají všechny četnické stanice telefonický rozkaz k odstranění německých nápisů po celé obci a ponechání jen českých. Tato informace se mezi občany šířila rychlostí blesku. Od této chvíle dostávají události dramatický spád. Dnešní oslavy pořádá Military klub Brandýsek, Svaz dobrovolných hasičů a obec Brandýsek. Jaké všechny kluby tady vystupovaly dnes? Vystupovaly tady kluby vojenské historie KVH Východní, KVH Československé armády Plavy, KVH Příbram. Jako inspirovaný jsme byli knížkou, kterou napsal pan Blahník, vydal ji po válce a je tady, prostě dá se tady koupit na Brandýsku. Žije ještě někdo z pamětníků, co zažili bitvu? Bitvu nevím, ale žijou ještě ty, co byly vlastně děti. Pan Skalský, jeho otec tady vlastně bojoval jakoby na obecním úřadě. Řekněte nám přibližně, jakou techniku jste zde měli. No, měli jsme tady, vidíte, ruské auto Čapájev. Máme tady Škodu 420 z roku 1935, tamhle vzadu. Arena. Tohle to je auto Garant, tohle je Opel Kadett, motorky, tak to měli hodně kluci Dněpry a máme tady německý Cindapy teda a BMW R75. Kolik asi tak vojáků tady dnes bojovalo? Bylo zhruba tak kolem 80, bych řekl. V roce 1945 mírně pršelo. Dnes návštěvníkům počasí vyšlo. Pro Kladenské listy Nikola Vacinová, Brandýsek.